Nový Megane je vybaven systémem automatického topení a klimatizace. Můžete si zvolit jeden ze tří programů – mírný, normální nebo rychlý. Takto můžete zmírnit či naopak navýšit výkon systému a dosáhnout tak optimální úrovně pohodlí. Nastavení pro levou a pravou stranu interiéru vozidla můžete měnit nezávisle na sobě. Funkce zvýšení viditelnosti umožňuje rychle odmrazit a odmlžit čelní sklo, zadní okno, boční okna a vnější zpětná zrcátka. Abyste si mohli být jisti nejlepší kvalitou vzduchu uvnitř interiéru vozidla, je k dispozici systém, který neustále kontroluje kvalitu venkovního vzduchu a automaticky zapíná režim recyklace vzduchu. Funkce deodorantu snižuje nepříjemné pachy v interiéru vozidla. Tato funkce je na časovacím spínači a automaticky se zastaví po několika minutách.